Dobrý den, mé jméno je Tomáš Bartek a tohle je přihláška do soutěže Boost My PC 10. Já se hodně rád věnuju hraní her a streamováním a uploadováním videí z her na YouTube, ale já mám problémy s mým počítačem, protože můj počítač je pomalej a nestačí mi k tomu. Já natáčím toto na jiný kanál, který mám záložní a na ten se chtěl natáčet minifilmy a filmy, takže prozatím tam bude zatím natočený tato má přihláška a můžeme se rovnou vrhnout na můj počítač. Můj počítač má memory paměti 4 GB RAM. Disk má 500 GB, mám tam grafickou kartu Nvidia GeForce GT 650M 2 GB a mám tam procesor Intel Inside Core i3, já už to trošku pletu, já to moc paměti neumím. Továrně tam má být Windows 8, ale měl jsem porouchaný disk v mým počítači, tak místo Windows 8 je tam Windows 7 Profesionál. Tak vrátíme se k mému počítači. Jak si můžete všimnout, tak toto je můj počítač. Už mám video rozstříhaný, už jsem ho začal dělat a po částech ho skládám, takže už mám program puštěný. A jak si můžete všimnout, že tady mám DVDčko, tak to je z toho důvodu, že já mám blbou židli a ona mi nejde dolů, takže já nemůžu ze židlu, na které sedím, jít níž. A když to mám položený tento notebook na stole, tak jsem ohlej a si tím ničím záda, takže kvůli tomu mám tady to DVDčko a na to ještě jsem nedodal, že to tady má HD webkamku, tady to má nahoře, má to dobře, má to celku i dobrý zvuk. A co k tomu počítači mám? Mám k tomu herní myš, jsem si pořizoval za pár stovek, jsem si pořizoval herní myš od Trustu. Tady mám dokonce caseu od něho, omlouvám se za případný bordel, protože já tady moc klízeno nemám, tak za to se vám předem omlouvám. Tady mám kameru, mám ještě vodotěsný obal, tu jsem levno sehnal na nějakým shopu a hodí se pro nějaký vodotěsný záběry, protože k tomu mám i vodotěsný obal, který mám tady někde za počítačem a taky se přes ní dobře natáčí, jenom to má blbej zvuk a moc dobrý obraz, má to dobrý obraz, ale zvuk prostě na nic a nemám k tomu žádný mikrofonek a tak, takže to natáčí z tohoto. Takže to nic moc není. Furt lepší je tahle ta kamerka, protože ta má lepší zvuk, má zoomy a prostě to krásně přibližuje, oddaluje. Mně se ta kamerka líbí. Tady mám ještě k tomu mám konzoli Xbox 360, kterou jsem dostal už před lety na Vánoce. No teda na této konzolce si něco zahraju a mám starší televizi, i můj pokoj není nějak dobře zařízený, mám tady v celku i čurbec na stole, takže se omluvám. Další, co mám mýmu počítači, jsou sluchátka, které jsou od Logitechu. Konkrétně číslo vám neřeknu, protože krabicu už jsem někde vyhodil, ztratil, zašolichal, nevím kde je. Takže toto dobrý sluchátka, zvuk mají výtečné, jenom mikrofonek. Tento mikrofonek je úplně na nic. A to by asi bývá všechno. Mám k počítači mám půlterový další disk, abych si všechny videa mohl ukládat a abych si ty videa mohl všechno ukládat a dávat znovu, abych měl je prostě vzálohovaný, kdyby se něco s nima stalo. A to je asi k mému počítači všechno. Proč bych měl Boost My PC vyhrát, já? No, já si ani moc nevěřím, že bych něco takového vyhrál, protože je tady mnohem asi víc lidí, kteří potřebují víc ten počítač a mají do toho lepší důvody než já. Já za svý peníze reálně, co si vydělám třeba z brigád a tak si takový výkonný počítače nebo počítač si nedokážu pořídit, protože na brigádě si nic nevydělám, i když si to vydělám, tak já si za to pokoupím nějaký oblečení nebo něco, takže já stejně
na nový počítač nemám a takový počítače stojí 60-80 tisíc a na to bych si já v mých letech nenašetřil. Až později, až budu starší, až budu si vydělávat z peněz, takže by si takový výkonný počítač mohl dovolit a já hodně rád dělám ty videa, hodně rád streamuju a můj počítač starý mi to moc nedovoluje, takže bych byl rád, kdybych nějakou takovouhle soutěž jako Boost My PC vyhrál. Takže děkuji Asusu Republic of Gamers, že si na mě udělali čas a podívali se na tohleto video a uvidíme, jestli budu mít štěstí já nebo mý spolusoupeřové. Tak čus. Počkej, to už někdo říká. Prostě čau.